Ahoj děti, pojďme stranu nadepsanou 10, plný trojuhelník, zít a pokračovat třetím cvičením. Tak, přečtěte si prosím zadání. Spočítej a napiš znamenka plus minus. Takovouhle typologii cvičení jsme mockrát nedělali. Tak první sloupeček uděláme společně. 8. Tak, s názorním 8 koleček. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, a teďka tady mám ještě dvě kolečka. A co s nimi mám udělat, abych dostal výsledek 10? No, kdybych je ubral, no, tak to, takhle to udělám. Uberu je, jo? No, tak tady mám 6, takže to vrátím. A dvě kolečka přidám. A už je to dobrý. 8. A když jsem přimalovával, tak jsem přičítal. Použijí znaménko plus 8 plus 2 rovná se 10. Tak. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Co mám udělat s třemi kolečky, abych dostal výsledek? 2. Tak já je tady přimaluju. No a tak to je 8. Takže zpátky, kolečka pryč a škrtneme je. Minus 1, minus 2, minus 3. A já už jsem to říkal minus, takže odčítáme znamenko minus. 5 minus 3 rovná se 2. 9, už nebudu nic malovat, co mám udělat s jedničkou, abych dostal 10? Přidat nebo škrtnout? Přidat. 9 plus 1 rovná se 10. Tady je 1. Mám udělat z pěti, abych dostal šest. No musím to zvětšit. Jedna plus pět rovná se šest. Tak, to byla ukázka. Rozumíte? Já si myslím, že jste si vzpomněli. Druhý a ten třetí sloupeček, prosím, vyřešte samostatně. Tak jdem na to. Máme hotovo. 6 a vy mě napovíte znaménko, které jste doplnili. 4 rovná se 2, 5 plus 5 rovná se 10, 10 minus 9 rovná se 1, 9 plus minus, minus 2 rovná se 7. A teď už říkejte jenom znamenka. Slyším mínus. Slyším plus. Někdo říká plus? Já bych radši dal mínus. A jo, už to taky někdo říká. Plus. Pro jistotu. Nemusel jsem tady mít pravdu. Ale měl. Zeleně svítíme všude. Bezva. Tohle bylo trošku cvičení na víc přemýšlení. Zvládli jste ho? Mám velkou radost.